Zdravím lidé, vítám vás u speciálního videa. Slavíme prvních 20 odběratelů. Hurá! Jibí! Počkat, proč? Vy si říkáte 20 odběratelů, není zrovna takové číslo, aby se to muselo hned slavit. Něco vám povím, pro mě je. Protože jsem nemyslel v tom, že by bylo 20 lidí, kteří by rádi slyšeli můj názor a kteří mají YouTube účet. Je to pro mě velmi překvapivé, že mám víc odběratelů než příznivců na Facebooku. Takže ten, kdo mě nezná na Facebooku, tak se tam mňukněte, ano. Odkaz v popisu videa. Jako bonus mám pro vás něco, co by vás mohlo uspokojit, a to, abyste něco věděli o mně. Zde mám takovou prezentaci, jelikož ji kamera nemůže pořádně zabrat, tak to se stříhám a bude to nazoomované. Takže jdeme na to. Fakta o mně. Za prvé je mi 15. Možná, že je to pro vás docela malé číslo pro vlogera. Ale je zajímavé, že se najde i někdo tak mladý a tak rozumný. Ne, že by byl rozumnej, ale... Ne, nebudu se chlubit. Ne. Tak jsem dosti mladý a přesto natáčím vlogy. Nejsem hezký a přesto natáčím vlogy. Prostě se chci projevit. A děkuji vám, že mi to umožňujete. Číslo stále roste. Ale zase mám takovou nevýhodu. Do 18 let nemám přístup ke svému účtu, ve kterém se budou postupně schrabávat YouTube money. No, nepřemýšlím o tom, že to dojde tak daleko, ale proč ne? Ano, podle pravidel můžete dostávat YouTube money, až když je vám 18 let a více a máte určitý počet zhlédnutí. Za druhé, chodím na gymnázium. Možná, že to trochu souvisí s tím, že jsem moudrý. Vůbec ne. Ne, já tak koukám, tak nižší gymnázium, čili normální vzdělání 6. až 9. třída, se chovají úplně stejně jako šestáci až deváťáci. Ale já si myslím, že nezáleží na IQ, ale na tom, jak se ti lidi chovají. Takže je jasný, že nikdo nebude považovat za chytrého a moudrého nějakého borce, který umí složitou rovnici, ale chová se jako idiot. Asi takto. Za třetí, jsem autista. Je to dosti zajímavé vysvětlovat, co se mnou je. Ale nejsem dneska pokročilé v stádiu, abych se nemohl projevit. Umím mluvit, mám jenom takové své zvyky, třeba chodím spát v určitou dobu, nebo vstávám v určitou dobu, chodím v určitou dobu na Facebook, chodím v určitou dobu na YouTube. Poslední době na YouTube chodím pořád, protože Jako každý začáteční pořád koukám, zda nepřicházejí noví odběratelé, koukám na hejtry, koukám na podporovatele. Prostě mám své zvyky a mám jenom trošku problémy se sociální záležitosti, schováním, takže nejdivu, že mě můžou hejtovat moji spolužáci, se kterýma trávím více času. Omlouvám se za to, ale já s tím něco nadělám. Jak smutné. Za čtvrté, mám rád komedii. Aby to tak vysvětlil, já mám rád prostě něco, co asi většina teenagerů rádu nemá. Můj otec je trošku starší, než by měl být, ale zasvětil mě do hezkých komedií, ve kterých účinkuje Louis de Finé, Bud Spencer a Terence Hill. Tyhle ty jména vám jsou asi cizí, ale mě velmi zaujaly. Baví mě české komedie i francouzské komedie a italské komedie z 20. století. Vždycky jsme se rádi s tátou zasmáli.
A za páté, rád se projevuji. Jak jsem už předtím říkal, mám svoje postoje a rád se projevím. Už se takhle snažím, ve škole zakládám nový časopis, dělám vlastně revoluci, protože jsem lektor a motivátor. Čili vlastně jsem učitel kroužku, takový polooficiální učitel. Ale jsem rád, že někteří mě berou dosti vážně a že snad budeme v tom tedy dále doufat. Takže to byly fakta o mně. Teď bych přešel k dotazům, které jste mi položili na YouTube a na Facebooku. Jsem rád, že spousta lidí se o mě zajímá. Přišly mi 3 dotazy. Otázka od Vojtěcha Zemana. Jméno Řízek jsi vymyslel sám, nebo ses inspiroval Stejkem? Dalo by se říci, že obojí. Protože jsme na začátku mého nového kanálu spolupracovali s nejlepším kamarádem, který je vlastně fanoušek Stejka. A pomohl mi právě s touto přezdívkou. Přemýšlel jsem, zda by se mohl jmenovat Grammy, Šprtlich nebo Aty. Akorát, že se by to zdálo velmi neadekvátní. Takže jsme se rozhodli, že budu takovej obalený steak. Nazdar steaku. A že tedy budu Řízek. No a tak vznikl nový kanál. Nechtěl jsem to dávat skutečné jméno, takže je jasné, že jsme do toho dali pseudonymu. Otázka od Jiřího Školouda. Kdy bude prosím série Sprechen? Jirko, už se na to docela chystám. Už se těším, až natočím první díl Sprechen. Guten Abend bitte! Ich bin ein Kriebel von Hitlers Jugend. Ich möchte viele Gas. Bitte? Ano. Už na tom tedy pracuji a těším se. Chystám se, že bych už mohl první díl vydat v sobotu a budu na to potřebovat spolupráci s vámi. Tahle série bude dosti interaktivní v tom, že vy mi dáte náměty. Já to bude zpracuji a udělám z toho video o jazycích. Takže mi to budete psát přímo k příspěvku. Už se na to lidi těším. A poslední otázka od Moniky Vrtelové. Jak jsi došel k tomu, že bys si chtěl točit videa, vlogy a tak? Co tě k tomu vedlo a dál vede? Dosti souvisí s fakty. Říkal jsem tedy, že bych velmi rád se projevil. Že bych řekl své názory. A že bych pobavil vás, fanoušky. A tak jsem tedy založil nový kanál. Pustil jsem se 5 do toho. A jsem rád, že jsou tací, kteří se umějí zamyslet, kteří se nechají poradit, ale také ti, co mají rádi humor, což naštěstí těch lidí je ještě dostatek. Inspiroval jsem se od ostatních youtuberů, čili jmenují Hoki, Nefake, Steak a Aty. Já jsem se velice těšil na to, až budu moci také spolupracovat s ostatníma fanouškama, že se budu moci zúčastnit různých akcí, jako je SignTube, 4Fans a Turné LP. Takže doufám, že se mi tento sen jednou splní a že budu moci s váma si užívat a že budu moci dobře tvořit, že konečně budu oblíbený, protože spousta lidí, se kterýma jsem trávil nějaký čas, mě nemá moc rádo. Děkuji za otázku, Moniko. Z dnešního videa je to tedy všechno. Chtěl bych vám jenom něco říci. Tajemství. Víte, taková věc. Když totiž nenapíšete žádnou otázku do Asku, tak asi pravděpodobně nebude série Askuj mi. Proč? Neváhejte, položte mi jakoukoliv otázku. Když těch otázek bude málo, tak je použiju všechny do toho Asku. Kdyby jich to bylo překvapivě moc, tak použiju jenom některé a na ostatní odpovím přímo písemně v tom Asku. Takže nezapomeňte vydávat otázky do Asku. A jak jsem říkal na začátku, mám své facebookové stránky, odkaz v popisu videa. Těším se moc na příští video, takže se mějte a nařízkovanou!